Málo kdy si dnes uvědomujeme, jak absolutně závislí jsme jako jedinci i lidstvo na rostlinách a jiných zelených organismech. Kdyby náhlá choroba vymítila veškerý zelený život na naší planetě, udusili bychom se do 11 let. Lidská civilizace by se ale zhroutila do konce roku. Rostliny nejsou jen zdrojem kyslíku, zeleniny a ovoce, ale tvoří zdroj veškeré naší potravy. A také koření, parfémů, léčiv, barviv, textilí, lepidel a dalších. O papíru a dřevu netřeba mluvit. Rostliny jsou tak nejen klíčovým zdrojem potravin, ale také klíčovým zdrojem průmyslu a civilizace jako takové. V současnosti čím dál více zažíváme společně s rostlinami dopady globální změny klimatu, jako sucho, požáry nebo naopak záplavy, a je nám všem zřejmé, že všechny tyto stresové faktory mají významný vliv na růst a vývoj rostlin a jejich schopnost se bránit proti patogenům, která je úzce společná s naší vlastní existencí. Stresové faktory působící na rostliny během jejich života můžeme rozdělit na abiotické. Mezi něž patří teplota, sucho, zasolení, intenzita světla nebo znečištění prostředí. Abiotické, mezi které patří hmyz, bakterie, houby a další. Na rozdíl od živočichů jsou rostliny přisedlé organismy, které nemohou před stresem jednoduše utéct. Oproti živočichům se tak u rostlin vyvinul daleko účinnější multivrstevný systém nespecifické vrozené imunity, sestávající se z různých strukturálních a chemických bariér a obranných mechanismů, jako například tzv. Cikcak mechanismus, představující jakési válečné schéma mezi patogenem a rostlinou. V tomto modelu rostlina v první línii rozpoznává patogen a spouští tvorbu antimikrobiálních látek. Patogen je naopak schopen v rámci defenzivní strategie vytvořit látky, tzv. Efektory, které účinně potlačují tvorbu obranných látek rostliny. V této fázi bitvy však rostlina v odpovědi vyvíjí proteiny, které aktivují ještě silnější ofenzivní odpověď, končící masivní palebnou silou zabíjející patogen. I když by se mohlo zdát, že tímto válka končí, patogen je schopen v rámci defenzivní strategie opět vyvinout nové efektory, schopné interferovat s odpovědí rostliny a celý válečný cyklus se tak stále v průběhu evoluce opakuje. Jednu ze základních otázek moderního zemědělství je, zdali je možné za využití moderních technologií zvýšit odolnost rostlin. Jakoby očkovat rostliny proti abiotickým a hlavně biotickým stresovým faktorům, podobně jak to známe u živočichů, a eliminovat tím použití chemických přípravků v zemědělství. Nejefektivnější se jeví strategie aplikace speciálních látek, které jsou schopny nabudit v rostlině stav zvýšené rezistence vůči stresovým faktorům. Příklady takových látek jsou kyselina salicylová, jejíž derivát znáte jako aspirin, nebo beta-aminomáselná kyselina. V současné době jsou probíhající změny klimatu a s nimi spojené šíření patogenních organismů do nových oblastí jednou z největších výzev moderního udržitelného zemědělství. Strategie aplikace látek schopných nabudit v rostlině stav zvýšené rezistence může být velice efektivní. Naše výzkumné aktivity se proto soustředí na detailní popsání procesů uvnitř rostlin účastnících se tohoto fenoménu, který je již v současné zemědělské praxi částečně využíván. Pomocí nejmodernějších metodických přístupů jsme schopni identifikovat geny rezistence a virulence společně s proteiny nebo metabolity, které se podílí na nabuzení zvýšení rezistence rostlin. Jako výsledek všech těchto výzkumných aktivit je již v současné době výrazné snižování vstupů fungicidních a pesticidních látek do životního prostředí, spojenou s minimalizací škodlivých vlivů těchto látek na lidské zdraví a přírodní ekosystémy.